Tak, tady moc dobrá kašička. Mm-hmm. Děkuji ti, Lubošku, za kašičku. Kam jdeme? Na Rohácké plesa jdeme. Rohácký vodopád. Co má fotíš? Cože? Zase fotíš, teda točíš jako fotíš. Počasí vyšlo zatím. Kolik je? 9 ráno. A my jdeme s kamarádmi nahoru. Postřeh? Prokletí hadr. A to je video. Co to kameruje? Jak jsem požádal Luboše o ruku. Šli jsme na velký kryváň, malé fatře, že jo? A tam se a Baťou jsem sebou táhnul flašku šampáňa a prstýnek. A nahoře jsem si kleknul. A ona... A tady je kamera, nebo tady je nějaká kamera, nebo... Co si tady na mě schoval kameru a děláš si ze mě srandu, viď? No, vypni to a potom ti to povím. Olovrant. Dáme olovrant? Obed dáme. Obed? Na olovrant je ještě skoro aloe vera. Aloe vera? Co si říká? Ave oral. Co to je? Voda. Rohácká plesa. To je jedno, to rohácké jedno plesa. Aha. Momentálně. S, nevím, jako se volá. Ledovcový. No, ale on má nějaký název. Tam je sníh. Ale je frišno celkem. Mm. Teďka se to zatáhlo. Tak se nezmoknem. Ježíš, to je pěkný.
Dobrý den!